Já vás všechny moc zdravím a děkuji, že jste udělali čas dneska a přišli se podívat na webinář, který dneska bude věnovaný cestovatelským zážitkům, které pro vás připravila korporace Tiande. Pojďme na to. Hned začnu tím, že podzim, nebo u nás už ranní takový podzim, začne 21. září a budeme sázet les na Šumavě. My jsme už vysázeli v tomto roce, už jsme měli výsadbu na Slovensku, tam jsme úspěšně vysádili 5 000 stromků a nyní připravujeme se na výsadbu v Čechách, konkrétně na Šumavě, v rekreačním středisku Olšina, jak to bylo i vlastně v minulém roce. Takže můžete se těšit na krásný program, včetně i stravy, kterou jsme pro vás připravujeme a samozřejmě i menších dárečků v podobě jako dárečky na uvítanou. Takže 21. září, to je sobota a proto jste všichni moc zvaní. Jsme udělali totiž výsadbu v sobotu, jelikož víme, že na základě zpětné vazby, že milujete tam brát svoje děti, tak ať nebudou ve škole a ať budou mít prostor taky se sami vysadit ten les, tak vás zveme na výsadbu v sobotu. Připomínám, že vstupenky na tuto výsadbu naleznete na našich stránkách tiande.eu. Dospělá, jak dospělá, vstupenka pro dospělého, pro děti. Taky tam naleznete, jak vidíte na obrazovkách, máme i ceny. Takže moc se na vás budeme těšit na té výsadbě. Samozřejmě ty vstupenky ještě prodeji jsou, ale jelikož máme omezený počet, který můžeme vzít do lesa, tak já bych vám doporučila zařídit tu vaši vstupenku, ať budete tam 100%. Mimochodem, řeknu, že budeme sázet 25 000 stromků. Samozřejmě ne všechny stromky budeme sázet fyzicky my s vámi, kdo tam přijede, ale nějakou tu stovku nebo pár stovek určitě vysadíme fyzicky. Co se týče začátku, tak budeme začínat v 10, to znamená, že doporučený příjezd na Olšinu nebo do toho rekreačního střediska je do 9:30. Takže v 10 vyrážíme konkrétně na pozemek, kde budeme sázet. Videa z minulých výsadeb naleznete na našem YouTube kanálu, vždycky je to takové nabíjecí akce, můžu říct za sebe, že to je prostě pak takovým přílivem sil po tom, že jste byli v lese a hlavně po krásně odvedené práci, že jste opravdu udělali něco pro naši matičku země a naši přírodu v Čechách. Takže určitě nenechte si ujít tuto akci a pojďte na Šumavu na výsadbu s námi. Dál naše já bych řekla, hlavní akce nebo hlavní event tohoto roku je Tiande Gala You Are the Star. Ta akce proběhne v sobotu 19. října v hotelu Thermal v Karlových Várech. Ta akce bude opravdu top, protože tentokrát bude v rámci mezinárodního setkání. To znamená, že jsme po dlouhé době zveme naši partnery, kteří vlastně žijou v různých zemích a budeme představovat Českou republiku. A vybrali jsme Karlovy Vary, protože to je prostě jako brand, jako značka České republiky, kde vlastně naleznou nejen partneré uvidí nejen krásnou architekturu, ale taky si užijou někdo termální lázně a samozřejmě ten prostor, který jsme vybrali pro provedení této akce, jelikož v hotelu Thermal, jak dobře všichni víte, se dělá filmový festival, takzvaný Quiff, který každý rok provádí se v tomto hotelu. Takže je tím známý. Ten hotel má krásný sál vlastně pro víc než 1 000
vidí. Tady vlastně je vidět, jak vypadá ten sál zevnitř. A nyní už za chviličku bude probíhat ten samotný kvíz v tomto roce, a konkrétně začátkem července. A my plánujeme, to vám řeknu malé tajemství, že my tam plánujeme taky se podívat a podívat se vám, jestli se nám podaří, jak ten sál vypadá během kvízu. Takže veškeré video vám pak zveřejníme, ukážeme, pokud se nám to podaří se tam dostat. Každopádně je to velkolepý sál, jak vidíte na těch obrazovkách, a plánujeme tam opravdu, aby k nám přijelo co nejvíc našich partnerů a ukázat jim, jak děláme akci my v Čechách. Takže plánujeme to ve velkém, samozřejmě s červeným kupercem a ve stylu Hollywood. Což znamená pro vás, že můžete vytáhnout ty nejkrásnější šáty nebo vymyslet ten svůj outfit, protože opravdu my připravíme ze své strany, připravíme vlastně fotografii, které vás budou fotit během toho, až budete jít po červeném koberce. A po červeném koberce půjde každý, kdo tam přijde. Takže můžete se těšit na tu hollywoodskou atmosféru, kterou pro vás připravujeme. Samozřejmě doplníme tu atmosféru i vlastně spoustou různých zajímavostí a překvapení pro vás, který vám teď nebudu prorazovat, protože chci, abyste byli opravdu natěšení. A pak z toho i milé překvapení. Já si myslím, že dobře víte, že naše organizace je vždycky na top vyšší úrovni a vždycky pro vás připravujeme ty krásné zážitky. Takže máte na co se těšit. Samozřejmě v oběd ani o tom nemluvím, je to všechno v ceně, takže hladoví nebudete. A nyní na svých obrazovkách vidíte i cenu na vstupenku do Karlových Varů, ale jelikož a vlastně jste přišli, jste na mě dneska udělali čas a přišli jste na ten webinář, tak nyní do chatu. Totiž od 2. července ta cena na tu vstupenku by měla stoupnout na 180 euro, ale výjimečně pro dnešek posíláme odkaz do chatu na vstupenku s původní cenou 100 euro. Nemůžu vám garantovat, že ta cena bude do zítra nebo bude platit ještě týden, takže je to takový pro vás malý dáreček, ten odkaz, a kdo ještě nekoupil tu vstupenku, tak může ji koupit a pořídit s tou vlastně původní cenou 100 euro. A v té ceně, jak jsem vám řekla, v té ceně bude bohatý program během celého dne, samozřejmě včetně tlumočníků pro ty, kdo přijede vlastně z jiných země. A zatím ty vstupenky ještě máme k dispozici, taky naleznete je na stránkách nebo teda na odkazu pod prezentací na. Průmyslová výroba v dubnu meziročně reálně klesla o 0,4%. Meziměsíčně byla vyšší. Já poprosím vypnout mikrofony. Samozřejmě kolega sleduje vlastně ty mikrofony a bude se snažit vypínat, ale poprosím všechny, aby to za sebe, každý za sebe kontrolovali ty mikrofony. A já jsem udělala schválně to setkání v Zoomu, protože na konci můžete každý vzít od sebe slovo a můžete se mě zeptat na cokoliv, co se týče našich akcí, které pro vás připravujeme. Takže ten odkaz s původní cenou 100 euro nyní naleznete v chatu. A můžete využít tu možnost se připojit ještě k té velkolepé akce. Na tu akci je určena taky promo. Promo akce, to znamená, že můžete nazbírat nový nazbíraný strukturní objem a získat tu vstupenku a ještě i příspěvek na ubytování ve formě peněz na svůj bonusový účet. A to vlastně za následujících podmínek. Takže tady vidíte na slajdu podmínky pro nováčky. To znamená, pokud jste registrovaný od 1. prosince 2023, tak pro vás platí tyto podmínky, které jsou psány na tomto slajdu. Takže pokud nazbíráte nový nazbíraný strukturní objem do 31., takže to znamená, že ta promo akce je momentálně běží a můžete sbírat váš strukturní objem. Takže pokud nazbíráte do 31. srpna od
1500 bodů, tak tady vidíte, co můžete získat za ten nový nazbíraný strukturní objev. Přitom ještě chci zdůraznit, že vždycky je potřeba myslet nejen na to, že potřebujete nazbírat ten objem, ale vždycky každý měsíc vyplňovat individuální objem, který u nováčku je 50 bodů minimálně měsíčně, a CAPS, který musí být jednička každý měsíc. Takže nezapomínejte, prosím, to sledovat a registrovat při tom vypočtu. Pro vlastně ne pro nováčky, ale pro stávající, pro ostatní partnery platí trošičku jiný podmínky získání vstupenky zdarma nebo toho příspěvku. Tady vidíte taky na těch obrazovkách, takže tam se liší ten nový nazbíraný strukturní objem, který u ostatních partnerů je trošičku vyšší. A taky vlastně zdůrazním, že stávající partnerů taky musí hlídat svůj individuální objem, který každý měsíc nesmí být méně než 150 bodů, a ten CAPS vždycky jednička. Takže můžete kromě výstupenky, můžete získat, jak jsem říkala, přispěvek na ubytování, který je do výši až do výši 180 euro. Mimochodem výsledky z naší promo akce budou na konci, takže po skončení samozřejmě ty promo akce, takže začátkem září, a vlastně penízky vám přijdou za vstupenku nebo za jako přispěvek na ubytování během září nebo do konce října určitě. Určitě přijdou vám na váš bonusový účet. Takže tady je příklad, jak si můžete vypočítat ten PFO a nový nazbíraný strukturní objem. Já věřím, že vy všichni víte, jak to spočítat. Každopádně připomenu, že ve vašem online officeu naleznete odkaz, vlastně, jak to vypočítat, a můžete ve svém online officeu to vypočítat i bez vlastní pomoci vašeho sponzora. Pokud budete mít nějaké dotazy, co se týče vypočtu, když se nevíte, co je PSO nebo nový nazbíraný strukturní objem, tak si můžete samozřejmě zavolat mě. Já bych to nechtěla protahovat dneska, a protože potřebuju spoustu informací vám dneska říct, takže nechtěla bych to protahovat, ale pokud na konci budete mít otázky, tak samozřejmě ráda na ty otázky odpovím. Takže tady ještě důležitý zmínit, že v případě za jeden dosažený objem naleží jedna odměna. Takže v případě, že je ve vaší struktuře účastník promo akce vyhrál, tak jeho výherní objem se odečítá od vašeho. Takže na to je taky potřeba myslet, a pokud vyhráváte, tak koukat do hloubky, vlastně jestli vaši partneři taky splňuje ty podmínky. A samozřejmě, čím víc nás bude na té akci, čím budeme dobře pracovat, tak vlastně pak ji vydáme na dovolenou, protože hned po skončení našeho gala eventu, až všichni se projdeme červeným kobercem, až se všichni vlastně takhle uděláme takový závěr roku, který děláme každý rok na našich velkých akcích, tak zaslouženě můžeme jet na dovolenou společně Jande v rámci Jande Team Travel, protože dneska, já jsem si, že každý z vás na vašem e-mailu jste získali od nás informační e-maily o tom, že se chystáme do Turecka. A pokud jste ještě neviděli, tak já vás poprosím se podívat, možná vám ten e-mail spadl do spamu. Je tam odkaz na tuto prezentaci, kterou teď vám ukážu na Turecko, a samozřejmě i odkaz na přihlášku, kterou můžete vyplňovat. Takže jdeme na to. A potom, až si všichni užijeme v Karlových Várech, tak korporace Tiande vám nabízí zájezd do Turecka a konkrétně do Antálie.
Dneska vám neprozradím název toho hotelu, každopádně zatím ještě probíhá jednání, ale každopádně už víme, že promo akce již běží na tento zájezd a proto vlastně já vám chci to prezentovat. Ten program, co nás čeká. Samozřejmě ten hotel už máme vybraný, akorát vlastně dořešíme teď veškeré jednání, co se týče náplní programu, ale vždycky víte, kdo už s námi byl, že Etienne připravuje ty nejlepší zážitky s tou top organizací, jak jsem říkala na začátku. Takže samozřejmě ten program bude včetně all inclusive, týden v Turecku, stravování, aquapark, samozřejmě můžete se těšit i na konference tam a další překvapení a další program. Název hotelu vám prozrádíme ve druhé polovině tohoto měsíce, ale každopádně chci vám říct ohledně detailů, co se týče té akce a představit vám promo, které je určeno k té akci. Jak se můžete dostat tam na účet korporace nebo poletět na dovolenou absolutně zdarma. Takže cena dovolené se samostatným nákupem letenek je 1000 euro. A tady já chci zmínit to, že vždycky jakoby děláme tak, že ten zájezd je se samostatným nákupem letenek. Jelikož jsme mezinárodní korporace, tak ty naše partneři letí z různých koutů světa. Ale každopádně ten zájezd není klasický, protože tady v tom zájezdu my vám za dosážený nový nazbíraný strukturní objem můžete získat od korporace ještě příspěvek na nákup letenek. O tom vám řeknu trošičku později. Takže tady je důležité zmínit, že letíme tam hned, dá se říct, po Karlových Várech a Karlové Váry máme, připomínám, 19. října. Takže slavíme v Karlových Várech, pak nachystáme kufr a už letíme na dovolenou snu. Do Turecka, do Antálie konkrétně už se můžete koukat po letenkách, poletíme nebo tam se sejdeme 22. října a odlítáme 28. října. Takže tam strávíme krásných 6 nebo kolik 7 dní, se to správně počítám, takže celý týden. A vlastně tady je rozpis plateb. Samozřejmě připravili jsme splátkový kalendář, který můžeme trošičku posouvat, jak to děláme vždycky, když nám posíláte přihlášku, tak obvykle si s každým z vás spojím individuálně a domlouvám se ten splátkový kalendář. Takže pokud přihlášku pošlete, vlastně co nejdřív to pošlete, tak co nejvíc plateb do nejvíc plateb, to můžeme ten kalendář rozdělit. Ale průměrný, jak vypadá teďkom, vidíte na svých obrazovkách. A co se týče podmínek promo akce, naše promo akce Etienne Team Travel na Turecko bude probíhat od 1. dubna, to znamená, že už probíhá. Takže od 1. dubna sbíráme nový nazbíraný strukturní objem a budeme ho moci sbírat do 30. září. Takže proto vlastně jsem chtěla dneska vám o tom říct, že musíme makat tak, aby jsme mohli všichni letět na dovolenou zdarma na účet korporace. Protože teď, jak víte, moje kolega dělala webinář, Diana dělala webinář v úterý a říkala vám, že nyní máme promo akci pro nováčky. A teď je možnost, jak vlastně ty nováčky je spojený s naší akcí, protože takovým způsobem můžete zvětšit svůj strukturní objem samozřejmě za ty měsíci. Takže využijte tu možnost a sbírejte nový strukturní objem a dosáhnete tím pádem na slevu. Tady řeknu, kolik toho nového nazbíraného strukturního objemu budete potřebovat na tu slevu, ale předtím ještě řeknu, že samozřejmě
samozřejmě pro účastníci z České republiky a Slovenské republiky, pokud budete chtít se účastnit dovolené v Turecku, tak je povinná účast samozřejmě v Karlových Várech, protože vy musíte společně s námi reprezentovat naši krásnou země pro naše partnery, kteří k nám pojedou z dálky. Už teď vím, že přijedou partneři z Bulharska, z Litvy, z Lotyšska, z Polska určitě, takže o těch vím už teď, můžu vám říct, že už se k nám chytají, někdo už koupil letenky, někdo zařídil autobus, takže musíme reprezentovat naši země a ukázat, že v Karlových Várech to si užíváme naplno. Co se týče dál podmínek promo akce založeně k Turecku, takže po celé leto budeme přijímat přihlášky. Přihlášku naleznete na odkazu, který jsme dneska posílali vám do e-mailu, takže podívejte se na to. A vlastně posílali jsme informační e-mail v angličtině, je tam kromě prezentací v češtině, je tam spoustu jiných jazyků, takže pokud máte partnery třeba v jiných zemi, tak můžete najít jazyk té prezentaci, kterou budete potřebovat. Takže vaše přihlášky přijímáme celou leto, jak jsem vám řekla, ale tady je pozor, že co nejdřív, i když máme samozřejmě omezený počet míst v tom Turecku zamluvený teďko, tak nejdřív ten, kdo pošle přihlášku, tak registrujeme do vlastně hlavního seznamu, ale pak pokud dojdou místa, tak vždycky máme ten rezervní seznam, do kterého pak budeme ukládat vaše přihlášky. Takže ten, kdo pošle první, má 100% místo. A tady ještě, jak vidíte, můžete do 15. září přihlášku naprosto zdarma stornovat. Jo, takže bez žádných stornových poplatků. Ale po tom termínu, už po tom 15.9. je odstoupení od zájezdu už se storna poplatkem 100%, anebo je potřeba najít za sebe náhradu. Ten zájezd, jako každý zájezd, platíme, lze platit z bonusu, z bonusové slevy, anebo nefakturuje, jak to děláme vždycky. Samozřejmě ta promo akce potrvá vlastně do leta a výsledky budeme vyhlašovat 17. října a až potom zjistíme, pokud oficiálně máte nárok na slevu nebo nemáte. Pro vás to znamená, že ten zájezd musí být plně uhrazený nejdřív jako garance toho, že tam letíte a pak korporace, pokud jste dosáhli na tu vaši slevu 25, 50 nebo 100%, tak samozřejmě ten přeplátek ve formě bonusové slevy vám bude vrácený z naší strany do konce října. Října nebo listopada. Takže a teď vidíte na svých obrazovkách podmínky. Podmínky na získání slevy na zájezd. Nyní máme 25%, 50% a 100%. A trošičku jsme změnili vlastně ten nový nazbíraný strukturní objem, protože pokud jste s námi už byli na nějakých dovolených, tak víte, že ten nový nazbíraný strukturní objem byl vyšší, než je teďko. Pokud se nemýlím, tak jsme tam měli 5, 15 a 25. Nyní máme 5 tisíc, 10 tisíc a 20 tisíc bodů. Takže sbíráme od 1. dubna do 30. září. Sbíráme nový nazbíraný strukturní objem. Tady platí to samé, podmínka je vždycky dodržovat váš individuální objem 50 bodů, mít CAPS jedničku a vždycky ten nový nazbíraný strukturní objem porovnáváme s průměrným strukturním objemem, který se vypočítá za rok od dubna 23 do března 24. Takže nyní připínám na slide ohledně výpočtu. Tady vidíte ten výpočet.
Takže pokud vlastně nazbírali jste za půl roku váš strukturní objem a to od toho strukturního objemu vypočítáte nebo vyčítáte ten průměrný strukturní objem a pak máte nový nazbíraný strukturní objem. Tady je ta formula, podle které to vypočítáte. A každopádně, jak jsem říkala, můžete to v online opisu vypočítat, tam ten systém vypočítá to za vás. Ale každopádně, pokud jste nováček, ten průměrný strukturní objem se vypočítá vlastně za duben 23 po březen 24. Pokud máte nováčka, který by chtěl letět do Turecka a přišel v březnu 2024, tak to znamená, že on od nového, od strukturního objemu nebude vyčítat celý rok, protože on tady nebyl ve společnosti. On byl pouze ten jeden měsíc. Tak to znamená, že od každého strukturního objemu, každého měsíce, bude vyčítat jenom březen 2024. Snad je to jasný, pokud ne, tak samozřejmě otázky nakonec ještě jednou s vámi, s každým proberu tu formulu, podle které to vypočítáme. Takže nejdřív se vypočítejte váš průměrný strukturní objem a pak od vašeho strukturního objemu každý měsíc vypočítáme nebo odečítáme ten průměrný strukturní objem a ve výsledku dostáváme nový nazbíraný strukturní objem. Jak jsem vám řekla, ten zájezd není klasický, protože kromě toho, že můžete letět zdarma na dovolenou na účet korporace, tak ještě máme dodatečně tentokrát příspěvek na nebo kompenzaci za letenku, kterou budete pořizovat do Turecka. Tady vidíte na tom slajdu, za kolik dodatečného nového nazbíraného strukturního objemu, jakou kompenzaci obdržíte. Takže můžete mít od stovky do 400 euro na kompenzaci letenek. Nyní jsem koukala na letenky všeobecně, že stojí to průměrně od 5 000 různé ceny. Přiznám se, že jsem nekoukala ještě na říjen, takže můžete se podívat, ale rozhodně to je, není až tak daleko Turecko, takže tam ty ceny není až tak vysoké. Každopádně i nárok na kompenzaci máte, vidíte, jak ho vypočítat. Každopádně ohledně těch vypočtů ještě na konci prezentaci, pak jestli budete mít otázky, tak společně na to mrkneme. Takže letíme do Turecka 22 až 28 říjen, potom co budeme chodit po Červeném koberci v Karlových Várech, takže to bude zasloužená odměna a doufám, že spousta z vás bude mít možnost letět na tyto dovču a absolutně zdarma nebo s velkou slevou. Tady taky nezapomínáme, že výherce vždycky ten výherní objem, někdo, kdo jede pod váma, a to znamená, že jeho výherní objem vždycky se odečítá od vašeho. Jo, takže na to je potřeba taky myslet a sledovat. Taky je to výjimka jako každou dovolenou v rámci 3T, pokud na vaší první úrovni, ve vaší první linii je 3 výherce, tak u vás automaticky bude sleva 50%. Pokud ve vaše první linii je 5 výherců, které pojedou na tu dovolenou, podmínkou je, aby jeli. Takže pokud oni jsou registrovaní na zájezd, jedou se slevou, tak automaticky vaše sleva je 100%.
Takže na to myslete a proto je to taková doplňková motivace, proč jet s celým týmem, jak pro vás, tak i pro vaše partnery do hloubky. Takže tady v podstatě je ta formula na vašich obrazovkách, jak vypočítat váš nový nazbíraný strukturní objem. A můžete se podívat i do vašem online officeu, jak to vypočítat. Každopádně, pokud budete mít otázky, můžete se obrátit na vašeho sponzora, protože určitě někdo, kdo s námi byl na dovolení, tak už ví, jak se to vypočítat. A taky neřeknu nic nového. Dneska jsme rozeslali konečně, že prodlužujeme náš věrnostní program. Je teď prodloužený na celý rok od 1. června. Nebo zítra, dneska už naleznete novou prezentaci ve vašem online officeu anebo na stránkách, tam, kde jsou prezentaci, tam, kde jsou naše promo akce, tak můžete stáhnout novou prezentaci věrnostního programu. Takže prodlužujeme, tam se skoro nic nemění na těch podmínkách, takže dekoliny zůstávají stejně. A vlastně tady vidíte, že můžeme platit dekolinami za dovolenou. Takže pokud máte víc než 80 tisíc decoinů, tak můžete napsat do vaší přihlášky, že chcete tolik a tolik decoinů uhradit, nebo chcete uhradit decoinama část ze svého zájezdu. Tak. Dál je na mě kontakty. Tady vidíte moje firmní telefonní číslo, na kterém jsem od 9 do 6 skoro každý den. A samozřejmě můj e-mail, kde můžete posílat, tam můžete posílat vaše přihlášky a případně i vlastně pokládat vaše otázky, co se týče dalších akcí na podzimu. Takže u mě asi To byl poslední slide a opravdu ten podzim je nabitý. Samozřejmě připravit eventy tak velké celou fáry, pak mezinárodně odletět, tak je to naše práce, takže pracujeme pro vás. Samozřejmě já už neříkám o tom, že ještě pro vás vždycky na centrále děláme zkusky s Elenkou třeba každý měsíc, takže taky brzy plánujeme vyhlásit další termín vždycky jsme tu pro vás na centrále v Praze od 9 do 6 každý pracovní den, tak se můžeme vidět i osobně, pokud chcete dát nějaký otázku i osobně, tak jsem tu pro vás. No a nyní já jsem skončila s těma prezentacíma, samozřejmě teďkom dávám prostor, můžete zapnout váš mikrofon a říct buď nějaké otázky, a nebo budu to číst i v čatu, protože vidím, že v čatu máte informace. Tak, vidím, že otázka od Haničky Jipčové, která se ptá vlastně na děti v Turecku. Ano, už jsem dostávala tu otázku, vlastně jak my jsme vyhlásíme společně s názvem hotela, vyhlásíme i ceny na děti. Takže a budou tam ještě ceny na takové nestandardní pokoje, pokud vlastně turecký hotel nám to dovolí, protože vždycky možná někdo z vás bude chtít tři ložák, někdo bude chtít single, tak ty ceny samozřejmě zveřejníme. Takže pro děti ceny budou a brzy vám pošleme ty informace, jakmile se sami potom dovíme. Tak, a teďkom vidím otázku pod Barbara Sembol, když je někdo partnerem Tiande od ledna, pak sčítá objem za leden, únor, březen a dělí 3 nebo 12. Já předpokládám, paní Sembol, že to je otázka k vlastně Turecku, protože tam se dělí na 12, pokud jste 12 měsíců, ano. A v případě, pokud jste 3 měsíce registrovaný, tak pak se to dělí 3. Jo, takže když člověk je 12 měsíců předtím registrovaný, tak sčítá 12 měsíců a pak se dělí 12, pokud 11, tak dělí se 11 a tak dále a tak dále. Prodloužit pobyt. Dobře, jasný.
Taky samozřejmě dáváme ty informace předem, takže děti na standardní pokoji a jestli budete chtít prodloužit pobyt v hotelu sami, tak my vám samozřejmě od hotela vyžádáme lepší ceny, protože pojedeme tam celou skupinou, tak snad budeme mít lepší ceny pro vás. Takže nyní, pokud máte otázky, můžete psát do chatu, anebo můžete vzít i slovo a zapnout váš mikrofon, taky budu ráda vás slyšet. Možná máte dotazy ohledně výpočtu, tak můžete se mě teď zeptat, jestli něco není jasné. Tak, otázky od vás nevidím, to znamená, že asi je to jasný. Já ještě připomenu, že my jsme vám tu prezentaci dneska, kolega vám to rozeslala všem do e-mailu, takže podívejte se, pokud to nenaleznete v e-mailu, tak každopádně máte to ve svém online officeu, kde máte promo akce. Takže tam tu prezentaci určitě najdete. Já vám moc děkuji za vaši pozornost, za to, že jste se mnou strávili těch 35 minut. Snad to bylo užitečný a hlavně já se na vás moc těším, jak na výsadě, tak se na každý akci, kterou pečlivě pro vás organizujeme, protože vždycky myslíme na váš komfort a abyste v každé akci měli co největší a ty nejzajímavější zážitky samozřejmě, protože z těch zážitků vlastně se skládá náš život. Takže děkuji vám ještě moc, ještě jednou moc za pozornost a mějte se krásně, užívejte si leta a ať přijde brzy teplo a budeme si užívat sluníčka společně. Takže mějte se krásně a když tak jsme na centrále pro vás každý pracovní den. Krásný večer, na shledanou.